ta samička. Nevím, jestli to uvidíte. Je tam tma. Tak já vítám. Má malý miminka, malý pachta. Malýho pachto má. Tak u ní, mamino. Oni skočí po kameru. To ošuchává. No, tam jsou mimina. Běž na bok. Co si zahrabávají? Jak se zahrabávají? Jím zima. No. To na Velikonoce tady ten králíček. Velikonoční pachto. To je krásný malý pachto. Pachto, chceš králíka? Já vím. Tobě ten tvůj miláček umřel. Ale to je na jídlo. To je krásný pupík. No a jde ho za maminkou. Maminka, papa. Já vím, ale tady moje zima.